Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody, u pokračování ze hry Savět Republic. Jak vidíte, máme 2. září roku 74. Minulou epizodu jsme ukončili těsně před tím, než jsem se dostal na hranici 100 000 rublů na kontě. Myslím si, že v dnešní epizodě stovka padne. Doufám v to, že stovka padne. Já mám rozestavěno několik projektů, které budu pomalu chtít dokončovat, abych neměl rozestavěný velký počet staveb, i když samozřejmě hra k tomu svádí. Hra je skoro i tak jako nastavena, že čím více staveb, tím lépe, i když to je můj názor, není to samozřejmě pravda, ale tím, jak posíláte vozidla na jednotlivé fáze výstavby, tak když stavíte jenom jednu budovu, tak vám zbytečně stojí vozidla, která dělají základy, zbytečně vám potom třeba i zase děláte základy, stojí vozidla, která dokončují konstrukci. Takže z toho důvodu já mám vždycky rozestavěno více staveb a tak jakoby posouvám ty své stavební objekty, stavební skupiny. Podíváme se, co nám kde hoří. Tady hoří domeček, ale požárníci už jedou, ty jsou tady kousek, dva hasiči, hoří tento dům. Uvidíme, snad to zvládnou, myslím si, že možná vyjedou požárníci potom na pomoc i tady odsud, ale snad to zvládnou, měli by to uhasit, vidíte, úplně v pohodě. Takže požár jsme zvládli, super. Já bych dneska rád tady pokročil v téhle té části té drůbežárny, dokončil tady k tenhle ten diesel generátor, takže vidíte, že už je tam materiál, potřebujeme sem navozit lidi, dokončil tady k zastávku, no a celkově bych tady potom možná rád udělal i nějakou jakoby malou vesničku, abych tady měl nějaké lidi a mohl jsem tady to své JZD, takové řekněme malé, lépe potom obhospodařovat. Ale to ještě chvilku počká, určitě bych tam chtěl nějaké domy vesnické, které mají svůj vlastní systém topení, které mají krby nebo své kotelny, nemusí tam potom být výtopna. Ale samozřejmě k domům v tu chvíli potřebujete minimálně školku, potřebujete ideálně třeba nějakou školu, obchod, aby lidé nemuseli jezdit až semka do té vesnice, ale takový jako třeba kulturák a to bych tady asi dávat nemusel. Ale uvidíme, samozřejmě uvidíme, jak to půjde. Já tady aktuálně musím dokončit tyhle ty výstavby. Vidíte, materiál tam už skoro všude je, už mi tam chybí hlavně lidé, takže to necháme. Ono se to v úvozovkách za chvilku samo dokončí. Tak, jasný. Silnice, vidíte, že mi tady stojí vozidla, nestaví žádné silnice, protože tam ty kousky mám hotový. Což pro mě znamená jedno, udělat tenhle ten úsek a začít natahovat silnici dál sem směrem na pobřeží, abych mohl na tom pobřeží začít stavět další domy a další třeba i průmyslové oblasti. Ohledně látek, 83 tun, oblečení, jasný, tohle to všechno. Stavíme, vidíte, že přichází podzim, začíná nám hnědnout zem. Já musím i semka poslat vozidla ještě na základy stanice pro tajnou policii a určitě semka poslat nějaký bagr na základy městského výboru. Tak, tady by to chtělo nějaké lidi. Tady mám stavební firmu Chodníky, takže tam by mohla vejtřaska něco přivést. Stavba tady monumentu, ta bude za chvilku dokončená, takže to je taky fajn. A když půjdu také ze zhora jakoby směrem dolů v těch stavbách, tak tady kulturák, tam je třeba navést materiál, takže zase stanice stavební na silnice a na beton. Akorát to nesmím vypínat escape, ale musím si to nejdříve potvrdit, takže znova. A proč tam posílám stavební firmu silnice na ty základy? Je to jednoduchý, protože štěrk, asfalt, je zbytečný v mých očích mít jako dvě skupiny sklápěček. Mám jednu skupinu sklápěček, která vozí štěrk jak na stavby silnic, tak na základy. Jinak vidíte, jsme se dostali právě na těch 117 tisíc, nebo respektive už jsme se dostali přes 100 tisíc rublů. Já si v tuhle chvíli mohu dovolit třeba i trošku zainvestovat, takže zainvestuju a koupím tady jedno vozidlo zimní údržby, koupím tady k oranžovou liasku, koupíme jednu, koupíme dvě. Potom budu potřebovat také cisternu, protože víte, že mám dvě rafinérky a přece jenom, abych to stíhal odvážet. Hlavně tady budu muset nyní přiřadit ještě tuhle tu budovu.
Tak, aby mi tam vozili taky naftu. No, cisternu asi koupíme, protože uvidím, jestli to stíhají. Přece jenom naváží palivo i na benzínky. Tahle sta distribuční kancelář, tady k tahle sta. Ne jenom na hranice, ale rozváží to i po benzínkách a vozí i do různých areálů. Takže z toho důvodu budu potřebovat určitě více. Tady můžu začít vozit chvilku bitumen. Takže tady vypneme tohle 100. Jo, mám tady 19 tun, tak zase to třeba na nějakých těch 40-50 tun naplním a zase pak budu mít chvilku klid. Taky tento obchvat potřebuji nějak dokončit. Tady musím vymyslet, jak to uděláme. Tady by to hlavně potom chtělo, že jo, jakoby tu dálnici nějak vyřešit. Tady bych ten obchvat mohl v tuhle tu chvíli tahnout. Takhle. No a tu druhou, tak tam se musíme dostat, že jo, tady jakoby přes tu silnici. Nevím, jestli mi to dovolí tady udělat most. Tak vypneme F4, jo, přiřazování. Ečkem to zkusíme nadzvednout. Tak, rovně. A zase kvéčkem dolů. Bude to dost takový. To není ideální tohle 100. Tak to není vůbec ideální, protože tam je moc velký zub. Tam je moc velký zub na tom sklonu. A já bych potřeboval, že jo, tady tudy, aby najížděli, a teď, když tady pojedou po dálnici, tak aby tady někde sjížděli. Takže tady nějak udělat prostě takový jakoby dálniční sjezd. Ale zatím to nechám takhle, nemám ještě ani ten jeden pruh. Aktuálně to ještě ani jako dálnice nefunguje. Takže tady chci právě udělat obchvat, který by pokračoval potom dál tudy takhle a tady se napojoval vlastně na tenhle ten na tuhle tu část, takže by to byl takový obchvat tady té Bystřice, že by potom na hranice nemuseli jezdit tudy, ale mohli by jezdit také krásně prostě tudy. Takže uvidíme, jak to půjde. Ono to bude stát dost materiálu, ať už štěrku, asfaltu a hlavně i dost pracovních sil, hlavně těch vozidel. Takže tady nic není, lidé nejsou, podíváme se, tady k lidé nejsou, ale máme tam dva jeřáby. Takže dva jeřáby, žádní lidé. Tak, já se určitě podívám, kam jezdí lidé ze stavebních firem. Takže co máme přiřazeno sem. Tak, tady je jenom ten generátor, takže super. Takže tady odsud už by měli za chvilku začít najíždět sem na ten generátor. A další stavební firma, kde jsou lidé, je tenhle. A tady máme přiřazené co? Cestu, betonárka, sklad štěrku a potom tu moji drůbežárnu. Sklad štěrku, jo, sklad štěrku je tato budova. Takže tam máme aktuálně 205 pracovních dní. Je tam jeřáb, to je důležitý. Jakmile je na stavbě jeřáb, je to dobrý. Protože to jde samozřejmě daleko, daleko rychleji. Takže já pak, jo, vidíte, odjíždí mi odsud prostě plná sklápěčka se štěrkem, protože do samotné betonárky, to bylo dost divoký tady, do samotné betonárky se mi nevejde tolik štěrku, takže já potřebuji dokončit tady k tu stavbu toho skladu, abych štěrk mohl začít vozit do skladu. To, že tady mám 8 tun cementu, mi nevadí, protože já už mám postavený silo, mám to propojený, takže tam už cement půjde za chvilku ze sila. Potřebuji dokončit i tuhle tu část silnice, abych tady mohl začít budovat tenhle ten most. Tak a další areál, který si zaslouží určitě i nějakou péči, bude ještě areál tady k teplárny. A hlavně tady potřebuju také pokročit v tomhle tom nadchodu. Takže pošleme ocel, cihly, prkna nebo panely, desky. Tady k to samé. Tak, zase nám někde hoří. Textilka, aha, textilka. Tak, hasiči. Vyjíždějí. A která textilka hoří? Jo, tady. Jo, ona nehoří textilka, ona hoří garáž. Ona tady hoří garáž u textilky. A ta asi nebude připojená teda, jestli to dobře chápu, tak ona není připojená k silnici. Jo, ona není připojená k silnici, takže ta shoří. Ta prostě tu nezachráním, ta shoří. Jo, nemám ji vlastně, tady vidíte, což je zase trošku takový problém toho, jak tam teď nastaly, nebo jak jsou tam teď nově záterasy na ukončování silnic.
že ve chvíli, kdy tu silnici vlastně dotáhnete a uděláte si zatím jenom jakoby asfaltovou plochu, tak se vám tam v té silnici objeví tyhle záterasy. Jinak schoří, garáž prostě schoří a ji můžu rovnou zbourat, protože tam se hasiči k tomu nedostanou, ona není připojená. Jo, ona vlastně nebyla připojená k silnici, takže to tam schořelo. Naštěstí požár v této hře ve verzi 0855, nevím, jestli to jako do budoucna někdy bude, ale asi ne, tak požár nemůže přeskakovat. Což znamená, že je vlastně v celku jedno, když já jsem tu budovu nechal schořet, tak se nemohlo stát, že by mi někde vlastně začala hořet jiná budova. Tak tady nevím, proč jsem si zboural ten chodník, když tady já potřebuji, aby se mohly dostat vozidla třeba na tuhle stavbu. Tak semka všechny související vozidla, už tam jede, už tam veze panely, a potom také lidi, mám tady nějakou stavební firmu, tak tam hodíme Bystřice pracovníci, ne, hodíme stavební firma lidé. Tak jinak jsme přibyli o nějakých plus minus 40 lidí od začátku dnešní epizody, což je dobré číslo. Tak generátor je hotový, super, tam potřebujeme 5 pracovníků, ale to mě netrápí, protože zatím aktuálně stejně vlastně není třeba vyrábět tady elektřinu, nemám tady ještě další věci. Ale určitě je třeba připojit tento generátor k distribuční kanceláři, aby tam začali navážet naftu. Tak, takže navezou naftu. Nevím, kolik to bude spalovat, 0,3 za den, no tak to je 0,3 za den, takže to máme de facto vždycky tak na měsíc, ale při plném výkonu 42 MWh nedokážu teď odhadnout, kolik mi budou žrát tady ty slepičárny a tady třeba autobusová zastávka, kam je také třeba poslat nějaké stavební materiály, jak to udělám přes chodníky, protože jako 3 tuny nebo 3 tuny, 2 tuny, tam je zbytečný posílat vlastně 11 tunku. Tam stačí malé vozidlo. Tak, tady máme památník, máme tady postavený monument, první monument na mé mapě. Super. Tak, tady mám ještě jeden podobný monument, tam je třeba také poslat nějaké pracovníky. Opět nelze tenhle ten monument stavět pomocí jeřábu, což musím říct za sebe je docela škoda. Myslím si, že v reálu by asi takovýhle sochy nebo prostě takovýhle konstrukce jeřáb stavěl, ale to je celku jenom jako detail. Tak, 6 lidí, takže tenhle ten úsek silnice můžou dokončit. Potom je tady rádio. I rádio mi bude sloužit k tomu, abych zvýšil důvěru. Vidíte, že aktuálně mám důvěru 32%. Mám pocit, že bylo 34% v minulé epizodě nebo něco takového. Takže 32% chce to určitě tu důvěru začít zvyšovat. 93 tisíc, blížím se opět k té stovce. Protože se mi tady začínají plnit rafinérky a bude tady ještě víc lidí, jakmile tady dokončím tenhle ten chodník. Tak já koupím ještě jednu liasku. Takže dáme cisterna a koupím tuhle tu liasku, 13 tun, 92, to je prostě ideální vozidlo asi. Tak koupíme zase ještě tuhle tu bílou s tím bílým pruhem, ať to pěkně ladí. Tady máme sice cisternu 148, ale jenom 72 km a ještě dražší, jo. Všimněte si, že ještě dražší, uveze méně, je pomalejší a je dražší. No. Tak, koupíme další cisternu, vidíte, že okamžitě se dává do práce, okamžitě jede prodat z rafinérky palivo na hranice, takže ono se mi to za chvilku vrátí. Úprava hranic, v popisku videa najdete odkaz na video, kde jsem upravoval hranice, aby dovolili vyšší provoz vozidel, aby to nebylo, že se v rámci té budovy smí pohybovat jenom jedno vozidlo. To jste pak víceméně nic nestíhali. V tuhle chvíli, když se mi pohybuje v rámci hranic více vozidel, tak stíhám úplně v pohodě. Já tady koukám, že mám poměrně plný sklad oceli. Takže já si navezu nějakou ocel semka do skladu na výstavbu železnic. Zatím teda samozřejmě úplně železnice stavět nebudu, ale pomalinku si tam můžu začít dělat zásoby, takže krytý sklad železnic. Takže tam navozím nějakou ocel, abych pak měl dostatek, jakmile rozjedu výstavbu. Jo, vidíte, že tam mám tady nějakých 20 tun.
ale tady do skladu si můžu navést dalších, já nevím, dejme tomu třeba 20, 30, 50 tun, ať jsem připraven. Tak, 13 tun paliva na hranice za 3000, super, tady kveze 13 tun na hranice taky, takže teď mi jedou aktuálně na hranice, nebo tenhle ten jede na hranice a tenhle ten jede Retro Gas Station, takže ten jede někam na benzínku, ten jede na tuhle tu benzínku, veze zásoby. Takže suprově se to tu rozjíždí. Tady asi malá nehoda. Pat a Mat si půjčili jeřáb a můžeme se kouknout aspoň zase na podvozek. Pěkně vidíte tady krásnou rouru středovou u Tatry. Takže už se rozpohybovala. Jo, tam jde o to samozřejmě postavit tenhle ten nadchod. Ale je to dobře. Je to zajímavý, jak prostě to tady postavili na bok. Pat a Mat jeřábu. Tak, tady je to za chvilku dokončený, protože to opravdu bylo rychlý. Tady to chce navozit ještě materiál a poslat i bagr. Beton tam chybí, no a beton tam nenavezu, když tam nemám přiřazený vozidlo z betonárky. Tohle. Ať pak můžu posílat lidi, pracovníky z této zastávky také do rafinérky. Mělo by to snad jít. 44 lidí v této rafinérce, 36 v této rafinérce, takže to jsou parádní čísla. Tady máme 1200, to je také třeba hlídat, aby mi samozřejmě nedošla ropa, kterou zpracováváme, 73 tun látek tady v tom skladu. Tam už trošku to začíná ubývat, tady 3 tuny oblečení. Vidíte, to zase letí nahoru, něco prodáváme, co prodáváme, bitumen. Oblečení docela jakoby ztrácí tenhle ten měsíc, ale když si dáme celkově, tak oblečení je stále na prvním místě, za chvilku už to bude milion, ale bitumen ho začíná poměrně rychle dohánět. Vidíte, že bitumen začíná prostě opravdu 828 látky, třetí místo alkohol, jídlo, ocel, palivo se tolik neprodává, ale je to logické při už poměrně vyšším počtu čerpacích stanic a těch areálů, které mají vlastní čerpací stanice, mi samozřejmě mizí to palivo v rámci těchto z těch budov. Jo? Takže ať už jsou to, že jo, různé tady budovy zimní údržby nebo budovy požárníků a nemocnice a tak dále. Tak, tady jsou lidé, což je super, protože v tu chvíli tady dokončují vlastně tuhle tu výstavbu tohoto úseku, potom budu moct rozjet už MHDčko, které tady bude jezdit mezi těma zastávkama a bude tady vozit lidi. Hlavně koupím, mám 80 tisíc, to je dost, koupím, tak zastavíme hru, vždycky, když, jak už jsem říkal, vždycky něco měním v distribuční kanceláři, tak já si zastavuju hru. Protože v tu chvíli samozřejmě, tak a tohle stojí. Protože v tu chvíli máte jistotu toho, že se vám to vozidlo nerozjede, jakmile tam někde na něco kliknete, tak to vozidlo se potom de facto hned rozjíždí a nemáte to úplně pod kontrolou. Jo? Proto já si vždycky raději tu hru vypnu. Elektronické součástky, které budu potřebovat ještě na elektrifikaci silnic, můžeme se třeba podívat, co je na ně potřeba. Takže elektronické součástky. Vidíte, plasty, chemikálie, ocel. Nemám ani chemikálie, ani plasty, takže tam si myslím, že by se mi to úplně nevyplatilo. Ale co taková chemička? Chemička, chemický závod, dřevo, štěrk, plodiny, nafta. Takže tam bych kupoval, do chemičky bych kupoval vlastně aktuálně jenom plodiny a mohl bych začít vyrábět chemikálie. Každopádně chemičku a podobný průmysl já budu stavět v této oblasti. Takže nejdřív udělám silnice a potom bych tady takhle třeba, dejme tomu, tady chtěl udělat celý takový chemický průmysl, areál chemického průmyslu. Takže věřím, že potom už to taky vezme trošku na větších obrátkách, případně tady pak udělat, že jo, přístav a tak dále. Ale tady bych chtěl udělat v tomhle tom místě jako opravdu, řekněme, větší chemický průmysl, natáhnout tam i koleje a uvidíme, jak to půjde. Já tady hlavně musím teď najít tu Tatrovku, která mi vozí. Tak, Horní Lhota, tohle 100. Jo, to je přesně ona, ta zastávka. Nebo ne zastávka, to je ta linka, která naváží Štěrk.
A já tady potřebuji změnit co? Horní hlota, textilka, tady betonárka. Takže tohle to potřebuji odstranit. A potřebuji tam přidat tuhle tu zastávku. Tak a vyložit štěrk vlastně, že jo. No, tady všude je to jenom o štěrku, ale tak, to je v celku jedno. Takže naloží, vezou do asfaltovny, pak jedou naložit a vezou do betonárky. Super, takže už mi budou vozit štěrk do tohoto skladu, nebude se stávat, že by odjížděli poloplní, jako teď odjíždí teda prázdná, ale už bude štěrk tady v tomto skladu. Já si tady jenom zaškrtnu ukládat jen toto. Důvod jednoduchý, kdyby jsem tam omylem třeba se uklik a poslal jsem do toho jiný vozidlo, tak abych si tam nenasypal třeba, já nevím, železnou rudu, jo, nebo uhelnou rudu, abych tam opravdu měl jenom štěrk, nic jiného mě to nedovolí. Já tohle to doporučuji dělat, tady to mám taky. Opravdu je to pojistka proti tomu, že si tam omylem pošlete jiné vozidlo, jo, budete nastavovat linku nebo něco, omylem se někde přemáčknete, tak ve chvíli, kdy víte, a já to vím, že tenhle ten sklad je prostě jenom na štěrk, protože to jde do betonárky, jo? Není to žádný jako mezisklad, není to sklad, kde bych prostě měl připojenou nějakou ještě X výroben a podobné věci, opravdu jenom štěrk, tak tady prostě si zaškrtnu, že jenom štěrk a nic jiného mi nezajímá, že jo? Jo, a nemusím tam nic jiného řešit. Tady je ocel, vykládací stanice, aktuálně tam stejně ten provoz toho štěrku není takovej, že bych nějak potřeboval vykládací stanici. Mám ji tu připravenou, ale zatím ji neřeším. Tak, tady jede bagr, takže potom sem ještě hodíme tady OCPDčko a k tomu hodíme lidi, třeba takhle. Tak, no a podíváme se na drůbežárny, jak ty se pohybují. Ty se nepohybují vůbec, jak si nám sem nejezdí lidé, což je škoda. Tak, jeřáb, jo a už jedou. Takže už tady jedou dva jeřáby a potom tady jedou vlastně ávie, skříně. Tak a já tady nemůžu odstranit vlastně žádnou stavební firmu, můžu betonárku odsud vyhodit. Můžu odsud vyhodit stavební firmu na silnice. Horní lhota bagry taky. Tak a musím si tu nechat OCPDčko a musím si tu nechat vlastně mechanické součástky, protože ty budu potřebovat ještě na tu závěrečnou fázi výstavby. No a tady je to stejný, takže betonárku můžeme vyhodit, bagry můžeme vyhodit, valníky ještě sem tedy přihodím tady H1 a přihodím sem potom, vyhodím stavbu silnic, tu tam jich nemusím, a přihodím sem třeba stavební firma Lidé. Tak. Super. No a tady k semka můžu naopak přihodit tady k horní lhota chodníky, aby tam navezli materiál na základy, ale je tam beton, takže ještě potřebujeme vozidlo z betonárky mix povolat. Super. Tak a tady zastávka, takže tam to chce jenom nějaké pracovníky, uvidíme, stavební firma na chodníky má i své pracovníky, tak snad to zvládnou. Došel mi štěrk, čehož jsem se trošku bál, když jsem ho začal prodávat, že se tahle situace stane. Takže já jsem aktuálně, vidíte, že jsem prostě se štěrkem na tom hodně bídně. Mám tady málo lidí ve štěrkovně, řekněme. Tak, lojalita lidí je velmi nízká. Ale těžko říct jaká, protože nemám hotovou tajnou policii. Tak, tady jdou všichni do toho už a odsud už tam nedojdou. Takže tady by to samozřejmě chtělo, aby se tohle trošku pohlo, aby to trošku přibývalo, není tam lomový kámen, což je také špatné, ve chvíli tam mám jako hodně pracovníků, tak by to chtělo, aby tam bylo více lomového kamene. A možná poslat ještě jednu sklápečku na navážení lomového kamene, ale i když ono, že jo, ona pak stačí třeba zima a stačí, aby bylo méně staveb. Vemte si jedna, ta sklápečka je ve své podstatě, a já si hlavně musím pohlídat, jsem si uvědomil, aby mi tady nenakupoval furt elektroniku, už ji nakoupil a jde po druhý nakoupit, takže to vypneme tady a zapneme zase tohle, tak. 114 tisíc, takže úplně parádní už stav, ale chtěl jsem říct, že vlastně jedna sklápička je nějakých 11 tun štěrku, takže třeba si pohlídat, aby tam prostě furt nějaký ten štěrk byl,
Nemusím mít, že jo, na tom skladě prostě tisíce tun. Nebo sem se vejde 1800 do toho skladu, nebo 1900. Ale aspoň, aby tam prostě průběžně nějakých těch 10 tun vždycky bylo. Tady se podíváme na tuhle tu, vidíte, že tady je vlastně už materiál navezený. Tady chybí 12 tun štěrku, ale to věřím, že tam někde vezou. Tady by to chtělo nějaké pracovníky, takže pošleme stavební firma Bystřice, abych dokončil tenhle ten krátký úsek. Mám tam už navezený materiál, ale úsek je moc krátký na to, aby se mi vyplatilo tam posílat buldozer, respektive vyplatilo, aby hra dovolila tam navést buldozer. Tak, ocel, sklad oceli, vidíte, že tam teda navážím nějakou ocel na výstavbu těch železnic. Tady veze teď co? Tam veze panely. Takže super. Tam budou panely a v tu chvíli může pokračovat výstavba tady toho nadchodu. 27 lidí, to je jak na houpačce. Bitumen došel. Tady je ho kolik? Tady je 40, to znamená, že já tady zase dám, aby čekal na naložení. Já si ho takhle vlastně zamknu, že jo? Protože já mu řeknu, tak a teď tady čekej na naložení nafty. Což je logicky kravina, protože on tam tu naftu nemůže naložit. Nemá ji tam jak naložit. Ale já si ho tam tím vypnu. Já ho nemám přes distribuční kancelář, já ho prostě ovládám takhle natvrdo. No a ve chvíli, kdy prostě tam mám 50 tun, což mi zase stačí, protože víme, že vlastně jedna tuna bitumenu je přibližně 7 tun asfaltu, takže já když tu mám 50, tak to je nějakých 350 tun asfaltu. Jenom pro představu, tenhle ten úsek spolkne 137, takže to jsou tři takovýhle dlouhý úseky asfaltu. Takže tam mám poměrně hodně toho asfaltu, nebo respektive bitumen na poměrně hodně asfaltu. A to je jenom jakoby odhad, že to je 350, ve výsledku je to daleko, je to trošku víc. Tak, přestal foukat vítr, takže mě upadla, nebo se vypla betonárka, protože tam není elektřina, protože tady větrná elektrárna aktuálně nefunguje a už se rozjíždí, takže už by to mělo být zase v pohodě. Zatím tam nestavím žádnou sluneční elektrárnu, žádnou vlastně plynovou na olej, na naftu nebo něco takového. Jedu opravdu zatím jenom na tuhle tu větrnou. Tak, prodej bitumenu, super. Tenhle ten druhý, ten bude prodávat pro změnu naftu. Takže 5 000 za bitumen, 102 tisíc, dvě cisterny stojí, tady mi stojí nějaké sklápečky, 12 tun štěrku, takže to není úplně na to, abych se pouštěl do nějaký velký akce. Tady by to určitě chtělo OC, PDčko, jo, cihly, prkna, ocel, protože ocel budu potřebovat a budu ji využívat i tady určitě. 21 tun, tady pošlu bagry, tak. A můžu poslat taky vozidla semka na základy, na beton štěrk, takže betonárka, stavba silnic. Já za chvilku ukážu ještě jednu věc, kterou udělám ohledně nastavení těch stavebních firem. Ale chtěl jsem teď se podívat, jak jsem na tom tady s ocelí 20 tun, 20 tun, takže to je docela v pohodě. Takže tam aktuálně už nebudu navážet. Tady jich máme kolik? Tady je 14 tun. Teď si nejsem jistý, proč on se vrací. Kolik já tam mám nastaveno? Tak, kde to máme? Tady. Ne, jo, sklad železnice 60%. Takže tam by to mělo být v pohodě. Nízká loajalita ve vládu tu občas naskakuje, ale s tím já toho moc neudělám. Jinak 15 lidí nemůže dostat dítě do školky. S tím už něco udělat chci. Tak, takže takhle jo. Takže takhle jo, a tady je přece školka. Tam odsud nedojdou, musí dojít, ne jo. Takže by to dali. A máme sochu, koukejte, tady máme další sochu. Takže by to chtělo udělat ještě nějakou školku tady. Jako já si myslím, že tady mám, že jo. Tady je tělocvična, ale tady je jedna školka, tady je druhá školka. Budu stavit pod tom jakoby velký sídliště, nebo jako tohle to úplně není asi podle nějakého toho trendu té doby, že jo, tam byly většinou nějaké jakoby bloky paneláků a uprostřed jste našli nějakou sámošku, školku, kdo někdy bydlel na sídlišti, jako třeba já asi 20 let, tak si to úplně živě umí představit, panelák vedle paneláku a uprostřed prostě, že jo, prolejzačky, který by dneska už asi nebyly z bezpečnostních důvodů schválený, ale to je jedno, prolejzačky, sámoška, školka, jo, prostě víceméně většina sídlišť, které znám,
takových těch menších, tak u těch větších je pak ještě základní škola třeba, ale u nás opravdu prostě bylo školka, sámoška. Jo, a bylo druhý sídliště a tam bylo zase školka, sámoška, dětský hřiště. A škola byla jedna na celý městečko, nebo dvě na celé město. Takže podle tohohle to úplně postavený nemám, je to takový jako sem budova, tamhle prázd budovu, to přiznávám. Na druhou stranu zase proč ne, ale všimněte si jedné důležité věci. Zmizely mi žluté výstražné vykřičníky ohledně proudu v trolejích, protože tyhle ty zastávky jsou naštěstí chytrý zastávky a ty umožňují propojení toho vedení těch trolejí. Víte, že když jsem měl jenom tyhle ty zastávky, tak se to celé vyplo. Nepodporovali vlastně propojení těch trolejí. Jo, ale teď, jak to mám uzavřený i z druhé strany, tak už to krásně podporují. No a já bych se tedy měl zaměřit také na stavbu depa pro trolejbusy. No a můžeme začít případně, že jo, koupit nějaký trolejbus a můžeme to tady trošku nechat rozrůst, tohle to městečko. Přece jenom lidi budou, doufám, že lidi budou, doufám, že lidi bude trošku víc ještě. Takže určitě bude dobře, když to městečko nechám rozrůst. Tady, kde nejsou profesoři na univerzitě, já jednu univerzitu, takovou menší, možná ve výsledku postavím i tady. Přece jenom sice vysokoškoláků mám 50%, ale když začnou vymírat, tak pak bych se zase dostal do civilizačního problému v tom smyslu, že bych najednou zase neměl lidi do nemocnice, do školy a zase bych tam došel k nějakému problému právě s počtem lidí. No, když se podíváme a dáme třeba volnou, což je od začátku, nebo respektive můžeme si upravit, a dáme počet vysokoškoláků, tak můžete vidět, co mi počet vysokoškoláků dělá. Že počet vysokoškoláků mi rapidně začíná klesat. Je to kvůli tomu, že já měl zavřenou univerzitu. A právě proto, aby nerostl, jo, aby extrémně nerostl, tak jsem zavřel univerzitu. A teď vidíte, že opravdu začíná, když dáme tento měsíc, nebo dáme tento rok, tak vidíte, že celý rok klesá počet vysokoškoláků, protože je tam 550 úmrtí, sice 500 lidí jakoby v uvozovkách nových narozených, ale to nejsou vysokoškoláci. Že? A vidíte, jak základní vzdělání to roste. Nevzdělání, tak tam jsou to většinou děti, já si myslím, že nemá moc nevzdělaných pracovníků. Každopádně určitě se budu muset zaměřit na ty vysokoškoláky, protože jinak si zadělávám zase na další průšvih a to nechci. Jo? A to nechci. Takže tam bude důležité i nějaké vysokoškoláky tady ještě třeba někde sehnat. Tady jich máme kolik? Vysokoškoláků třeba 17. No a poslat je ještě semka do té univerzity, abych opravdu začal zase s tou výukou. Jo, a tady bych mohl postavit, to máme tady. Tady bych třeba mohl postavit nějakou univerzitu, nebo tady jsem chtěl sice dělat, tady bude co? Tady bude tajná policie. No a můžeme vedle tajné policie postavit třeba nějakou univerzitu, nebo spíš tady v téhle z té části můžu postavit nějaký univerzitní centrum, to by šlo, je tu zastávka, bude se jezdit trolejbus, může sem vozit studenty, to si myslím, že bude i docela zajímavý, když tady nějaký kampus postavíme, tady také pěkně uděláme nějakou část vysokoškolskou a to nebude vypadat špatně. A trolejbusy tam budou svážet lidi vlastně z této vesnice. Můžeme tam udělat klidně i jedny, dvoje koleje vysokoškolský. A jo, to zní docela zajímavě, to asi realizuji. No a celkově tady k tohleto městečko já budu rozšiřovat semka tímhle s tím směrem, takhle ještě budu rozrůstat. Tak jo, pro dnešek je to tedy všechno. Já si jdu zkusit namalovat a promyslet tady ten vysokoškolský kampus. Vy se mějte pěkně. A já se u příští epizody ze série Savět Republic budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji všem za podporu, děkuji všem za odběry, sdílení, lajky, komentáře u mých videí. Jsem rád, že se videa líbí. Jmenovitě potom děkuji Danu Šlachtovi a Farsimovi 17. No a budu se těšit zase příště. Mějte se.